Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hráčské divize, já jsem Real Protektor a dnešní video bude trochu zvláštní. Nedávno jsem totiž viděl velmi dobré video od Nicky Boye, kde každého hrdinu jeho příběh zhrnul v jedné větě. Výsledky, jak lze očekávat, byly velmi často humorné a ukázaly charakter velmi rychle a napřímo. Samozřejmě jsem jednak přemýšlel nad něčím podobným a napadlo mě, jestli jde celý příběh League of Legends a Runeterry podat v jedné větě. Odpověď je... ano, a je to velmi jednoduché. Skupina vesmírných bohů vytvoří planetu jako ochranu před bytostmi jiné dimenze, co chtějí realitu zničit, protože jim svítí do očí a oni tak nemohou spát. Hnedka potom mi ale došlo, že z toho by asi úplně nebylo zrovna nejdelší video a asi ani ne to úplně nejlepší, takže to trochu otočíme. Podíváme se na celou historii Runeterry a jejich regionu, u čehož si všechno popíšeme maximálně jednou větou. Někdy musím opravdu dělat tu historii pořádně, no ale vy už se pohodlně usedte a pojďme rovnou na to. Vznik celého vesmíru sebou čirou náhodou nesl i skupinu draků, co jsou schopni tvořit hvězdy, vesmírné bohy a zvláštní magické esence, co zcela určitě nebudou nebezpečné. Jeden z draků se rozhodl, že bude tvořitelem a začal po vesmíru vytvářet miliony hvězd, čímž tak zaplnil temnotu. Začaly se probouzet zvláštní nebeští bohové, jen si všimli, že z temné dimenze pozorují zvláštní bytosti, které je chtějí zničit. Vesmírní bohové chtěli bránit vesmír před invazí a tak s pomocí run vytvořili planetu, kterou hodlali aby mohli obyvatelé planety bránit vesmír za ně. Na planetě začaly obývat první bohové, co ji terraformovali za pomocí soubojů se samotnou zemí a tvoření vlastních domů. V říši duchů začaly obývat malá chlupatá stvoření, co se tam vytvořili město a duchové se více usadili kolem nové planety. Na planetě se objevují první živé bytosti jako lidé nebo trolové, co musí uctívat bohy a přírodní duchy, aby vůbec mohli přežít. Lidé bojují s prapůvodními titánskými tvory za pomocí duchů, co umí měnit podoby, na čest těmito tvory vytvoří i novou rasu furíků. Polobohové zimní krajiny, co pomáhali lidem přežít milénia a utvořili celou krajinu, jsou vytlačeni a nahrazeni kvůli rebelii tří sester s postižením. Dvě sestry bojují proti třetí, jelikož uzavřá dohodu s bytostmi, které chtějí zničit realitu a ta nakonec musí všechny obětovat, aby mohla pod ledem schovat svoji chybu. Lidé za pomocí vesmírných bohů uvězní obrovského vesmírného tvořitele hvězd, který byl moc arrogantní a nevšiml si, že je to past. Lidé se ve velkém rozhodují osídlit podstatně větší část pevniny na západ, protože jim došlo, že je tam pro ně více místa. Pouštní říše dominuje kontinent, protože jim nebeští tečkové dali nástroj na vytváření nadopovaných božích válečníků se zvířecími hlavami. Magickému království se nelíbí být vazalem pouštního impéria a tak vypustí moc, co skoro zničí celý svět, aby měli jak zabít boží válečníky. Po pádu několika božích válečníků se celá elementální říše schová za stěnu ze stromů, protože si myslí, že to zachrání před koncem světa. Císař trochu zapomene na zrušení otroctví, což vede k tomu, že ho otrok zabije při jeho vyzdvižení, u čehož se stane čistou magickou energií, co zničí celé město, ale i tak skončí na milénia uvězněný společně se svým věznitelem. Po smrti císaře se projeví PTSD jeho božích válečníků a ti se rozhodnou zabrat celý svět jenom pro sebe, protože prostě můžou. Občanská válka mezi padlými božími válečníky vyústí v intervenci božské malé holky, co je při plné měsíci zabije nebo uvězní do jejich vlastních zbraní. Člověk, co uctívá bohy smrti, zjistí, že žádní neexistují a tak vezme příležitost být tím prvním, u čehož dobije celý kontinent, než znovu umře. Král není schopný se smířit se smrtí své manželky a tak zničí celou civilizaci při snaze ji oživit, protože nechce být sám. Po zničení ochranářské civilizace se po světě nachází magické atomovky a než je stihne strážce pozbírat, tak i lidé začnou odpalovat mezi sebou. Po magické válce vznikne království, co je pro všechny a nachází se v ochranném lese, kam atomovky nemůžou, u čehož začne tvořit věci z těchto stromů. Tohle se určitě nevymkne kontrole, že ne? V lesním království se objeví dvě ženy se silou bohů a kvůli společným neschodám o významu slova spravedlnost spálí celé město. V pevnosti velkého dobyvatele se usídlí spojené kmeny, co ho porazili a rozhodnou se, že budou velcí dobyvatelé. Dobyvatelé dorazí ke království v lese a zjistí, že se nechtějí jen tak nechat obsadit, takže mezi nimi vypukne válka. Bohatí vládci města chtějí více peněz a tak potopí část svého vlastního území při budování průplavu, což i znamená přejmenování a nadřazenost pro nepotopenou část. Poslední potomek císaře vypustí prastarého vyzdviženého a nechá se pobodat při své práci, u čehož tak oživí císaře společně s celou říší. Král dobyvačné říše se bojí smrti a tak je zmanipulovaný napadnout hippíky a mnichy, co si čilují na ostrově, jenže oni se najednou začnou bránit společně se svojí zemí.
zemí. Válečný generál, co přišel o roku v zemi hippíku a byl zostuzen, opět převezme moc díky síle démona a zavede nový režim státu. Království, co zachraňovalo všechny od magických katastrof, se vysadilo přímo proti mágům, které začaly lovit, a to bůh ví proč naštvalo jednoho mága tak moc, že začal revoluci. Král se probudí z tisíciletého spánku a po zjištění, že stále nemá svoji ženu zpátky, rozpoutá katastrofu po celé planetě, jenom proto, aby ho poté odmítla. No a teď už nám prakticky zbývají pouze regiony, jelikož jsme se tím dostali do moderních dní. Takže, usívači slunce loví usívače měsíce, ačkoliv by místo toho měli spolupracovat při obraně světa, tak jak jim to řekli nebeští taťkové. Pouštní říše, co se vynořila z písku, má ještě více problémů, než když do něj padla. Lidé, co nevidí, že existuje okolní svět, protože síla stromů zastaví veškeré nebezpečí. Celý svět bude stát pod jednou vlajkou, i kdyby se mu to nemělo líbit. Lidé věřili, že země vždycky ochrání, ale když se to jednou nepovedlo, tak potřebuje občanskou válku. Následky jednoho manželství. Co kdybychom použili tyhle ty živé krystaly jako elektřinu? Co kdybychom použili tyhle chemikálie jako elektřinu? Neexistuje jiný než v knížkách, kde jsou to více metaloví noxici, co chtějí jenom vládnout a dobývat okolní svět. A to už bude, dámy a pánové, pro dnešní video všechno. Poslední dobou nějak nestíháme, jako se blíží zkouškový týden a zápočtový týden, takže jsem rád, že koukáte. A pokud se vám video líbilo, tak budu rád za like. Pokud se vám líbí má tvorba, tak i odběr. No a samozřejmě děkuji všem členům, kteří podporují tento kanál. Díky moc i přes tu pauzu. Pro dnešní video to už bude opravdu všechno a do příštího videa. Čau.